Dobrý den, já vás vítám na Spartě, na nejkrásnějším stadioně v České republice. Je to úžasné, je vyprodáno, je nádherně a Sparta, doufám, že si půjde dneska pro vítězství. Za nás bude běhat míč dneska. No ale musíte si do toho míče taky kopnout, to není tak úplně jednoduché, že? Vy jste blázni, blázni. Ne, my jsme doma, my nejsme blázni, my jsme doma. A na tribuně, podívej ho, názdar. Tomáš, ahoj, Tomáš Rosický, zavíme tě. Zatáhlo nás ráno. Kamaráde Zlatej, doufám, že brzo zasáhneš do boju o titul. Příští rok touto dobou bude v Edenu znít toto. The Champions! Slyšíte i v Zepolí, hospodě? The Champions! Ano. Pojď! Ježišmarja, to jste si děl! To jste děl! Tak jako obvykle. Moje srdce zůstalo úplně klidné, já jsem úplně v klidu, protože toto je typické pro Slavii Praha. Ne! 200-300% šance. Můj, vole, proč? Slavii to nedá, ne! To je normální. Absolutně normální, v klidu. Pojď tam ještě zajet do něj. Tak už neví, ne, aby se zoufala snaha Spartyně. To ví, že jo, no, jasně. Zdendo, dneska naposledy, ahoj, nazdar, tak pomalinku zbalit skřínku, zaplatit sekeru na baru. Tomu nerozumím, co si... Jsem slávista prostě. Ruka, 10, nazdar, no jistě, po južby, nazdar, sprostá spartianská nemitá ruka. Za normálních okolností by se nepískala, ale dneska se tady na Spartě píská rovina. Jo! Takhle je to, hoši. A zase mě to nechává úplně klidným, protože neschopná Slavie jako vždy a neschopná jako vždy byla. Nepomohli jí ani rozhodčí, ani nikdo jiný, nikdo na světě. Všichni budou pomáhat Slavii a neuskuteční se to, protože ty slávisti jsou nekopové, nešikovní fotbalisti, neumětelové. Na Spartě góly prostě dávat nebudou. To byl offside, ale to byl offside. To byl offside. Když to byl offside, jak blázen. Tomu nerozumím. Když to byl offside, jak blázen. Fantastický, ale pozdě, ale fantastický. Pojď mi. To chci jako zopakovat. Muris Bešanovič odčinil vše. Je to hamba, že až druhý půlce, Podívej se tu tyčku, to se mi hrozně líbí, to je paráda. To je offside, no jasně. Ale jaký offside, prosím. Dodič kopnul slávista do tyčky. Jsi blázen, tečko. Blázen. Dívej se na to. Hele. Dívej se na to. No, nebyl tam, hele. Nebyl tam, nebyl tam. Tyč. Davide, nebyl tam, nebyl tam. Byl tam. Bejt tam, offside, jasně. Přizná se, bejt tam, offside, tam se přizná. To je hnus. Ježíš, housle, pocit, housle. Mám pro tebe dárek, aby si se měl čím najíst. Tady máš dárek k prvnímu gólu na Spartě, co jste dali od roku 2008. A vhazuje pražská Slavie. Dej gól Slavie. Dej gól Slavie. A ty na to máš. Martin Frýdek, ty synky nesnáším, ty košťata, prostě ty syny, to se nevyrovnají nikdy tomu otci, ne. Protekční fotbalista, no jasně. Ale co to kázal, Frýdku, co to kázal? Že zrovna Pavel Novotný mluví tatínka. O nějaký protekci, o nějakým protekčním fracku. To je a inteligentní rok 16. Že to zrovna, a byl to aut, takže proč se koperoch, to je zvláštní. Pojď! Tohle smrdí. Pojď! Nazdar! Nazdar! Jardo, díky! Smrt Spartě! Nazdar! A to už je debakl! To je vlastně to. Nedá se tomu říct nic jiného, než že Slavie využila svých dvou šancí, dvě nevyužila, takže... Sperma v obličeji Sparty! Zaplaceno čínskýma pězma,
Nevíme to rozhodčího. Kdyby byli sponzoři, kdyby sponzoroval Splavik do Gestapo a kdyby ta Spartu hrála. Sestava. Kramný, Smrtka, 4 odliští vrazy, jo. Kdokoliv, budu fandit proti Spartě, komukoliv na světě. No comment. Pavel Novotný se odhalil sám. Ano. Wow. Už mu dej kartu, ale tomu z***y. Světě. Furt kope tyhle do těch hráčů, prostě je to normální m***a. Vyvarujte se z prostých výrazů, pánové. Já se omlouvám. Takže Sparta bude pokračovat dál ve svých výkonech. Jestli bude pokračovat v výkonech jako dneska, troufám si tvrdit, že je možné, že spadne i do druhé ligy. Že to máš příští rok, že třeba příští rok bude hrát i s Viktorií. S Viktorií ale Žižkov. A je to Hoši, děkujem. Blahopřeju k vítězství. Děkuju. Po osmi letech na Spartě. Těším se na viděnou v Edenu. Slavisti. Chci se s tebou ještě jako rozloučit konstatováním. Naše náruč je otevřená. Vždycky můžeš přijít mezi nás. Takže spartianští chuligáni vnikají na hřiště. A toto je zajímavá situace. Já doufám, že se tam kamery dívají. A slavisti jsou ve svém sektoru zatím. No ty utrpěli vítězství, takže proč ne? Ale tady asi bouřej spartianský raudís. Co se dá dělat a už zase běžejí zpátky, protože přišli těžkohoděnci a jdou je zmidlit. A to byla hezká dvěžka. Já myslím, že by je zmidlit měli, protože tam nemají co dělat. A dělají všechno pro to, aby zase byly mříže, sítě ještě větší než jsou, aby prostě nesměli lidi sedět hned, jako je to na protilehlý tribuně u trávy, jako je to všude na světě. Slávěste, užijte si oslavy. Spartané, nebrešte dlouho. No a my se budeme těšit možná zase někdy tady. No tady za rok nejdřív, ale já doufám, že pro nás to bude příznivější výsledek, než který jsme viděli dneska. Davide, přál bych vám to, ale život nejsou. Přál bys nám to? Ale jo, abych ti jako přál. Ty strašně lžeš. Ale ty jsi Spartan, ty vole, život nejsou jen Samerdova. Ty normálně lžeš, ty přece nepřeješ Slavii prohru ze Spartou. Ne, já vidím Spartu! Děkuju ti, Davide. Taky ti děkuju. A pomalu se budeme loučit. Pa, pa.